Nazdar, tak zdravím z SNu, měli bychom asi nahrávat, všechno by mělo být v pohodě a zbývá nám kolik? 8 minut do začátku, tak si tady natočíme nějaký věci, který tady potkáme hned v první hale, číslo nevím kolik, 6, takže kluci čeká ještě venku a hned první hra, na kterou jsem se chtěl podívat, tak jsou nový Challengers Beach Cup, o který jsme včera mluvili. Takže na toto bude chtít asi prohlídnout prostě ty karty. Mrknem, jestli tady nějaký vidíme, tyhle vypadají nově. Tak zkusíme se mrknout na balíček. Jestli to tady snad na nás nikdo nenaběhne. Hustý je, to jsem ještě neviděl, normálně obalený karty. A tato verze je v němčině, takže maximálně to, co asi si prohlídneme, máme to nějaký brutálně přesvětlený, takže já to zkusím trochu přitlačit. Nevím, takhle, možná. Takže maximálně se mrknem na nějaký obrázky a to bude tak všechno. Vypadá to prostě víceméně podobně nový sety, pravděpodobně nový kombinace efektů. Víc nic bez zahrání, asi se tady nedozvíme. Tak, teď mi spadla jedna karta, tak to tady musím uklidit, než na mě naběhnou i prezentátoři. OK, tak můžeme se mrknout dál. Tamhle vedle byl mlem, který jsem nějak neočekával asi, že bychom si zahráli, ale ty možná bychom mohli zahrát. Třeba zkusím se kluků zeptat. A The Astrocatson to má podtitul. Nemá to tam žádný ty, nemá to tam žádný textíky, takže by se to asi dalo, pokud nám to někdo vysvětlí. Takže Rebel Studio mlem, tak tady mám zvládnutou další. A ještě to tady takhle prolínem. Tadyhle jsou Champions, který už u nás vyšly do Blconek. Vyšly Exploding Kitten, Good and Evil, prostě přesně tamhle máte cupity, dupity. Prostě proč byste jezdili do SNu, když všechno už v Čechách dávno vychází. Takže první vstup, zdravím, tady si to takhle otočím, abych na sebe viděl, snad si to neurvu. A zatím se mějte super, uvidíme se u dalších videíček. Čau. Tak SN z pohledu normálního, návštěvníka, tady vidíte jeden ze vchodů, prostě nadspaný, všichni čekají na startovní čáře, až je sem pustí a prostě tady vidíte první den esenskej, co tu na vás čeká, je to kompletně přestavený, protože tato hala bývala úplně jiná, věnovaná věcem, který tolik deskový hráče nezajímali, wargaming, RPGčka, terény, kostýmy a tak dál. A teďko tady máte třeba Bílej hrad, White Castle, který myslím u nás vydává Tlama, pak tu máte Kosmos a tak dál. Uvidíme za chvilku, natočím průlet lidí, který sem pustí, uvidíme, jestli zase nějaký šilenci poběží anebo ne. Tak zatím čau. Tak poslední minuta do startu. Tady už i novináři prostě, to je jak čekání v zoo. Novináři si natáčejí lidi, kteří se na letos je to nějaký ultimátně klidný. Nikdo neběží, nikdo nikam nefrčí. Docela komorní start esenskýho veletrhu, takže těšíme se na následující dva dny a přejem všem, aby si to pořádně užili. Teďko největší double trouble, protože já sem chodím dřív, takže musíme nějakým způsobem se potkat s klukama, takže uvidíme, jestli se nám to nějak podaří, anebo tady budeme po sobě pátrat prvních 10 minut. Tamhle přichází velký Ládín a jeho Big and Small Brothers. A už jsou tady ty největší deskohráči celého světa. Ano, dobrý den.
čau. Ne, tady je Lacrimosa. No ty, jo, to mi přišlo, rok by byl zázrak se k tomu dostat. Jo, to mi přišlo, teďko se na tím zrovna přemýšlel, jak tady kolem toho ty lidi chodí a říkají ty vole takový prostě ha, Lacrimosa a jdou dál. Jako fakt, ty vole, jo, diskohráči, ty vole, tady vidět prostě zmlzaná verbež. Tak teď už máme všechno pozapínaný a máme tu Starship Interstellar, který jsem měl na seznamu. Myslím, že i Oscar, aby jsme se zeptali, jak to vypadá s produkcí a prej už se to tiskne a bude to brzo v obchodech. Tak já doufám, že podobně to bude i s českou verzí. Co Ládine, jak to vidíš? Vidím to krásně, ale já jsem to nehrál, takže nevím. Je to pěkná otázka, kdo to má vydat? Blackfire. Mm-hmm. Viktor si koupil svoji první hru a je šťastný. Jak moucha, která našla jedno pěkný, krásný, vypasený to. Co jsi koupil Viktoku? Musíš křičet, nemáš Viktor. World of Wonders. Přesně. My to vidíme, jo. Co vy, ty jsi to nějak komentoval? Já nevím, proč jsi koupil teď, ty tady s tím bude lézt 8 hodin a nemá ani tašku. No to mě fascinuje teda. Jako, že vzhledem k tomu, kolik chce nakoupit her. To má malá krabička, tak si to dá aspoň do batohu, vole, co tady s tím bude lézt. Troška někde bude, vole, jako CGčka mají důvodnosti. Ale stejně, tady polezíš teď s taškou, ty vole, 8 hodin. Tady jsou hrozně negativní, Viktor, nenech si to zkazit. Já jsem z Pruzere, já to mám vyprodaný. Já to přiznávám, já jsem z Pruzere. Hey, the same box. To je online? Same game online. No jasně, no, to je online. Já nevím, jestli se vidím. Dobrý. Takže ještě jednou, the same box. Same game. Hra, the same game. Ještě jednou, the same game. Tak hra, první hra, kterou jsme hráli letos SNU a málo jsme se u ní zabíjeli. Ale nic, ale ještě jenom nervány. Ty krásu. Monetizace je pryč. Tak jo, hele, jenom v rychlosti. Já to myslím, že v pohodě. Ale v rychlosti, asociační hra, kde se snažíte spojit slovo a slovo, abyste napověděli kategorii. Pak za to možná dostanete body. A spíš ne, ale. Dej dobrý příklad. Ládí, dobrý příklad to, co jsi měl ty. Na to třeba byl, co to byl? Ty jsi měl importance for the world, takže všichni zakryli oči a ty si nastavil tadyhle past. Přesně tak, všechno se schová. O, počkej, já tam musím si to otočit. A toč si to všechno schová. Napíšeš tady na cedulku. Tam si napsal. Číslo tý, nevím, co to je. Kategorie. Tady napíšete... Tam si měl jídlo a kartičku si měl defibrilátor. Musíte prostě napsat něco, co tak nějak spolu souvisí. A my jsme typovali, my jsme se snažili netrefit do tohohle. Přesně. Takže správně jsme určili, že to je důležitý pro svět a všechno jsme odhalili. A pak tu byly nápovědy jako Viktok, protože Viktok si splet kompaktní... Viktok neví, že kompaktní disk je CDčko nebo DVDčko, CDčko. Takže napovídal disketu, a neví, že disketa je placa, takže napověděl kostka. Nevyšlo to. Co jsi napověděl ty, že se tady smějí? Já jsem napověděl svíčku, nebo co to bylo? Co to první pro vás? Ale nějaký body za to byly, jako já jsem nebyl tak tragický. Dobrý, a pak hrajete zvlášť. Vole, tady taky. Takže já to ani nedokážu popisovat, když si zase vytočil. Hej, hula hoopa na ušice byla dobrá, podle mě. No, jenom tady asi musím ukázat desku, postupujete, potřebujete odkryt vlastně asi 6 nebo kolik. No, ta jednička začíná, ale 2, 3, 4, 5. Aspoň netrefit, abyste dostali nějaký bod. A otočí se to dvakrát, takže 8 těch nápověd a až se vyhodnotí nějaký. Takhle, vysvětlování od slečny, která byla sympatická, bylo naprosto strašný, takže jsme nechápali, jak se to hraje. Myslím, že to nebyl Oscar, neby udělal table flip. Oscar, ten by už normálně porodil, ale má to jednoduchý pravidla a ta asociace je hodně jiná, než znám. Tam bylo zajímavé, že jak jsem napovídal, jak jsem se snažil to spojit a vlastně byste dedukovali, jakože asi to je takový basic level, ale potom ten vyšší by byl, že se snažíš napovědět i tak, aby si vyeliminoval ty ostatní. Což se mi dařilo random, ale
nesmí už toho si dělat. Nápověda musí být věc. Jo, jo. Což je taky věc, docela drsný. Jako vždycky věc. No, přesně. Napíšeš věc. Vždycky napíšeš věc. Proto je to hodně těžký. Iron, napíše, jo, fuse a napíšeš věc. Co je? Je to určitě dobrý, ale furt jsou toho hrozný hádky, teda s Alešem. Jo, jo, jo. Ale začátku by to přišlo složitý, ale pak když už... Ne, jsem, ale jako už, když jsem se sám sebe uvolnil, vole, tak už to... Ne, totiž Kuny si potřeboval jako první hru zahrát Nejsem mozek. Nejsem mozek? Oni ho bolí zájem, mozkožrovné. Ale v pohodě, já to rozejbuju. Ale rozejbe to. Ale teda jako z toho vysvětlování si myslím, že by se to byl chaos. To byl chaos. Typický případ jako nadšeného vysvětlovače sympatického, který to ale neumí. Ale to je jedna z prvních vysvětlování. Když teda za ním přijdeme, jak už nám to řekne dobře. My se jdeme zítra znovu. To je všechno. Vítáme vás nebo u na SNU prvního videa The Same Game. Ve velkém hluku jsme rozjeli další hru Emerge od Pandasaury. Tady máme vysvětlovače, který nám to vysvětlil perfektně v rámci standardu SNU. Tak, bylo to dobrý. OK, tak co tady máme? Máme tady takovouhle vodní cestičku, na které si budujeme svoje ostrovy, dáváme tam míplíky v podobě stromečků, želviček, krabíků, tuleňů, kterým říká Kuny Seagull a ptáků, kterým říká Seal. Taky Seagull. Těch je to hrozně málo. Koskovka jednoduchá, pure random, vylepšují se tu nějaký akce, které vám můžou ty kosky modifikovat. Soutěž o ty o úkoly, o kterými jsme rozhodně nesoutěžili. Protože jenom je splnil stejně. Jasně. A spousta bonusových akcí vidíme někde. Jo, jo. Kterým můžeme získat. Tak. OK, já to tady takhle sklopím. A co tomu chcete říct? Bylo to fajn. Jestli si to nedávej. Dej to fakt dolů, protože pak jsou tam... Bylo to fajn. Bylo to fajn. Bylo to fajn, bylo to fajn. Nevím, jak to nedohráli jsme to samozřejmě, hráli jsme pár kol, tři možná, a nevíme, jestli tam nebudou nějaký faily, ale takhle, jak to fungovalo, tak mi to přišlo velmi příjemný, pohodový hraní asi. S kostkama žádná sofistikovaná práce, ona tady není nic moc se dělat, ale bavilo mě to. V chvíli, co jsme to hráli, mě to fakt bavilo. Bylo tam trošku co vymýšlet, ale samozřejmě spousta náhody na kostkách. Mně se líbilo to vrstvení těch ostrovů na sebe, to je taký pěkný. Jsme ale moc jako modulují se vrstvení ostrovy krát počet dřevěných komponent na ostrovech. Je to hodně přístupný. Velmi, velmi jednoduchý. Já třeba kdybych to srovnal se svým zážitkem, jako Bůh ví, jestli jsme to hráli celý dobře, jo, ale... Nejspíš ne. Když jsme, jak se jmenuje ta hra? Těch dinosaurech tady, taky od Pandasaury, jak vyšlo v Čechách. Ne, předtím. Takovej malej stabil systém. Draftosaurus. Tak třeba Draftosaurus mě moc nebavil, ale tohle mi přišlo jako podobně milý, ale ta práce s těmi zoskama je takovej light jako management. Ještě přišel vyhodit, jo. Mně to přišlo taky docela fajn. Taková jednoduchá přístupná hra. Jsem zvědavý, jestli se toho někdo chytne, protože Pandasaurus je v Čechách docela populární. Je to tak. A produkce je docela fajn. I když třeba mně se ta grafika těch ostrovů moc nelíbí. Mně se to nelíbí nic, tak to je jako celý. Jako ty barvy. No. Jsou to takový zvlášť. Jsou to křídový barvy, no. Vyblitý, bo. To jsou dobrý křídy. Ale na druhou stranu, to na tom stole bylo na přehledu tady. Když jsme šli kolem, tak jsme se toho jako všimli hned a člověk si to chtěl zahrát. Dobrý, tak jo? Tak já se všechno? Jo, já jsem si všechno zvednout. Líbilo se mi zatím. Zatím čau. Já se můžu vypnout. Tak, tentokrát se k nám přidal Oskar. Bonjour, Hesen, přesně. A s Viktorem, s Oskarem jsme si zahráli PES, což ještě tady není v prodeji, ale byla to hra na Kickstarteru a měla by být na začátku asi 2024. Tak, černá krabice jako Oskarovo srdce. A
tuše. Tak chceš to nějak, skoré to hrubě představit? Je to super, normálně jsme tady, je to skvělý. Jo, určitě ta hra, dobrý. Tak, hra, proč já? Máme jsme tady... tu s Oskarem a je to skvělý. Proč já? No musíte někdo být nadšený, když jsi ten Tenevr, ale já nelíbí se ti tady. Tak jo. Takže jsme tady v blíže nespecifikovaném středověku, kde šíří se morová mor. Oni vypadají, jak jsou zelený, taky jako zombíci. A rodí se nám tady zombí nemocní mýplové, které musíme my jako moroví doktoři sbírat, léčit a pak je samozřejmě vytěžovat, aby pro nás makali. Figurky se mi líbí. Jsou hezký, ano. A mě figurky nezajímají, takže to může být... Ta hra je víceméně fakt jednoduchá, protože máte pouze 6 akcí, respektive ty akce. Wow, jsem kameraman. Wow, já umím natáčet. Hey. Jsou tady takto akce. Je to taková mřížka, jsou tady 3 akce vlastně. Těžba, pohyb, stavba. A k tomu je zkoumání technologie, umisťování lidí do práce a léčení lidí. Takže já, když si vyberu nějakou, vyberu si kombinaci akcí, třeba takhle bych těžil a zároveň zkoumal technologie. Takže je to jednoduchý, každý má relativně málo mítů, na začátku hry pouze 2. Po prvním kole dostane 3., pak 4. a hraje s tom sem na 3 éry. Respektive 6 tahů každý má. Objevují se tu vlastně karty nějakých setupů, událostí a skórovacích eventů. A plus ve prostřed ještě nějaký kancel, kterým se řeší vlastně přízeň krále nebo něco takového. Plus si tam dali stavit, hele, podej mi tu budovu nějakou, jako tam prostě. Tady máme, kdybychom hráli JOF. To vypadá cool. Asi to staví špatně. S tímhle jsme teda nestihli hrát. Dobrý, v pohodě. Tak co na to říkáte? Pěkný téma. Mně to přišlo docela jednoduchý pravidlově. Na stole to vypadalo dost hardcore, ale potom mi to přišlo spíš jako pravidlově přístupnější. No. Ty pravidla akce jsou jednoduchý, ale jako zbrojný nedostatek. Je to přísný na hraní akcí, no, jak jsou ještě svázaný. Docela bych si to, kdyby se k tomu dostal, tak bych si to rád zkusil jako celý. No. V klidu, pěkně. My jsme odehráli 3 kola, prý jsme hráli rychle, neuvěřitelně. Po půlku jsme odehráli, když jo. Tak jo, tak zatím dík, mějte se. Super, je to tady. Jo, takže přátelé, zvuk. Máme tady The Warp, jedna z her, na kterou jsme se s Viktokem koukali hned brzo ráno, jestli se nepletu, a že bychom si to chtěli zkusit, což se překvapivě povedlo. Sedí tu s náma nepřekvapivě Oskar. A... Varpujeme. Dobře. Ale asi popisovat to celý nebudeme, spíš jenom ukážeme, že každý má prostě bordík, kde si nastavuje příjmy v závislosti na budovách, který má na herním plánu. Herní plán se nastavuje podle počtu hráčů. Není to ve vesmíru, ale je to na nějaké zničené planetě. Takže takový sci-fi, military, post-apo budování. Jsou tu miniatury vojáků, nějakých dva. Zdváříš se jako demi? Je to fakt skvělý, tyhle, to je fakt úžasný. Máš tady armády, máš tady mapu, máš tady Tohle je čaj. Varpy mezi sebou můžeš procházet. Je tu docela máš tady stupnice. Jo, je tu docela dost karet na bodování. Zajímavý je, že jako to si neuvědomuji, že by v nějakých z těch her tohoto typu se tak masivně používaly karty, nebo vůbec používají karty k hraní akcí. Že? Ta hra má docela jednoduchý flow kola, income, akce a závěrečná fáze. A ty akce jsou víceméně 3. Stavění, posilování nebo zeslabování těch oblastí, takzvaný terra shift, a nebo útok. V útoku participuje ten útočník a případně obránce. Ale asi víc bych nějak neviděl nutný to vysvětlovat.
můžeme to? Můžeme k tomu něco říct? Je to naprosto skvělý. Máš tady stupnice, na kterých si můžeš šupat kostičky a čím víc jich máš, tím je to lepší. A máš tady levely budov, ty budovy, a on se to násobí, level budovy krát budova na mapě a je to super. Tak co, Viktore, ty jsi to nepochopil. Já jsem to nepochopil. Viktor, a to je to taky super, Viktor to nepochopil. Viktor byl úplně mimo při vysvětlování pravidel. Moc se mi nelíbí, jak to vypadá, ale zahrál bych si, zahrál bych si to v klidu někdy. No, že se ti nelíbí, jak to vypadá. Nelíbí, jo? Moc ne. A já splnil, já jsem našel poklad. Za dvě hvězdy poklad. Co to je, Oscar? Je to super, jsou tady tajný informace, máš tajný, kolik máš surovin a máš tajný školy. Really? Já jsem nadšený z toho, že jsem PSN. Všechno tady je skvělý, třeba ta muzika, co tady hraje pozadí, je skvělá. Řekneš k tomu něco? Mně se to líbilo. Máš tady stupnice? Stupnice jsou dobrý. Jak to vypadá na stole, jakoby zmenšený tajíčko, tak je to zase asi víc euro. Ale já vlastně jsou tady úkoly a jsou tady body, je to takové malé tajíčko. Je to víc asi eurovka, i když souboj je klasicky řešený pomocí kostek, ale vy tam nějakým způsobem, není to jako jednotka versus jednotka, ale jsou to nějaký síly a můžete to kontrolovat. Hraje se tam zajímavým způsobem karty, trošku velká blafovačka, to je fakt shit, to, co tady hraje. A tohle je ten stůl. Mně se to docela líbí, ale je to zase klasický případ, musel bych si to ještě zkusit zahrát celý komplet v klidu, abych dokázal říct, jestli je to fakt dobrý nebo ne. Přesně tak. Ale blíž mi to přišlo zase víc Eclipse, takový jako víc euromechanismy, než taková ta živelnost toho tajíčka. Vlastně, že jako tohle je víc bojový, určitě než tajíčko. Čiže tady jako se vším bojuješ pořád, že od začátku. Určitě, no. Je to takový bojový area control doplněný, jakože ten management je doplněk toho boje. Ale ta mechanika těch karet a to, že nemůžeš hrát každou kolo jako co chceš, ale že záleží, co tam máš. A ty karty jsou jen na stavbu, že jo? Máš tam schopnosti asymetrický, ale... Říkám, že náhodně se asi můžou rozdávat a jsou dvě. Takže jako variabilita tam bude. Asi si to nepořídím. Ale je to trošku škoda, že se k tomu asi nedostanu. Jako zajímalo by mě to, to bude hrát celý vzhledem podle zase přesnej pravil. Chlápek to ale vysvětloval dobře. Jo. To mi přišlo fakt jako super. Ano, dneska druhá hra a druhá hra výborně vysvětlená. Bylo vidět, že to má najetý, plus to bylo docela dobře pojatý, že on s náma odehrá první kolo a pak nás nechal hrát samotný, to bylo taky fajn. Tam někdo, tak jo, takže to byl The Warp, čau. Takže máme tady to, máme tady Sync Discovery, to další vlastně asociační hra. Funguje to tak, že... To už je sereš. Tak nazdar, hele, druhý pokus, po tom, co jsem málem zabil Oscara, natočíme Sync Discovery, hráli jsme to tady ve třech, začínali jsme s týpkem a dneska druhá kooperativní asociační hra, ano. Tam to byla vlastně nějaký je to tak. Mně díky té atmosféře moc nepřipadalo, že to je kooperativní. Ano. Ale je to docela jednoduchý, funguje to tak, že jsou tady vyložený postavy, vždycky očíslovaný, začíná se třema, pak podle toho, jak uspějete, tak přibývají a vyloží se jedna karta, tam je vždycky obrázek a slovo, tady si to je vidět tady třeba netopír. A každý hráč má na ruce karty a vždycky vyloží kartu a beze slov k tomu řekne, jak se kolem toho cítí, že jo? Ty jste říkal, že se může ta nálada měnit během toho vykládání. Jo. Jestli si je člověk jistý, není si jistý, nebo není si vůbec jistý. Jo. Protože je tam zajímavá mechanika tady těch žetonů. Mm.
který hráče zrovna má, což je ten jako začínající, je může použít, aby zablokoval buď nějakou tu kartu, co je na stole, nebo vlastně i tady, že jo? Jo. Nějakýho toho panáka, aby jako bylo jistý, že ho nevyberou všichni, a nebo i nějakýho hráče může zablokovat, protože ten hráč třeba vůbec neví, tak aby to neskazil. Jo. A potom, co tu jsou vyloženo, prostě maximálně jedna plus počet hráčů karet a každý se k tomu nějak vyjadřuje, tak si potom na tomhle kolečku navolíte prostě, kdo co typuje. Když se vám to povede, tak to dáte do úspěchu. Když uspějete pětkrát, jste vyhráli, a když neuspějete, tak se jedna karta odstraní, při úspěchu přibude jedna postava navíc. Ale mi to přišlo docela dobrý, akorát mi tam možná trochu štvalo potom po víc kolech, že se ty postavy tolik jako neměnily. Jo, jo. Že mě tam přišlo, jako karet je tam docela hodně. Možná bych bral, kdyby byly trochu víc wild. Jako. No, to asi jo. A tam taky známý postavy a pohádkový postavy. Třeba Don Quixote, tady to nepřečtu. Cassandra, víš, kde je Cassandra? No, taky ne. Asi nějaká mytologická. Dělali to Mermaid. Mám no. Přišlo mi to trochu takový, ale ten herní mechanismus mi přišel dobrý, dělá se to příjemně. Nic se tam nemusí vymýšlet pro lidi, kteří nechtějí něco vymýšlet, což je rozdíl oproti ránu. A přišlo mi to takový trochu možná variace na Similu, jestli jsi hrál Similu. Ne. Tak variace na Similu. Ještě něco? Chceš říct? To je všechno. Dobrý. Tak jo, hele, díky zatím. Čau. Dneska se končíme. To je 4:45, uteklo to brutálně. Přesně. Můžeš mi to tam se lípnout. Dík.